Takže čus lidi, vítejte u dnešního videa. A v dnešním videu si zahrajeme poprvé FC26 na tomto kanále. A původně jsem chtěl video natáčet v masce, v tady téhle masce, akorát tam byl problém, že se mi vybilo zařízení, na kterým jsem to původně chtěl natočit, protože jak víte, tak nejde natáčet přes zařízení jako monitor a obličej, takže tak. No a dneska si zahrajeme za Olympic Lyon kariéru trenéra, ale buď teda já bych vzal Olympic Lyon. Napište určitě do komentářů, jestli jsem měl vzít Lille, ale já beru Olympic Lyon a ozvu se vám, až to budu mít všechno hotové. Jo lidi, takže už jsem to dodělal a teď je tady takováto animace, vypadá velice zajímavě. No, ještě jsem neviděl takhle, musíme chvilku počkat, než se načte nám. No, Olympic Lyon 5-2 vyhráli, no super. No, ale 4-1 prohráli. No, ještě, že jsem za tento tým. Musíme bohužel čekat. No, a máme to. Tak. A je to tady. Jdeme. Máme kvalifikace do Champions League, OK, všechno tady sedí, podepsat smlouvu a je to tu. Omlouvám se, že neslyšíte žádnou hudbu a zvuky, ale ani já teď dneska neslyším nic, protože jsem si nevzal sluchátka na sebe, takže všichni to máme bez zvuku. Jo, my hrajeme Evropskou ligu. No, jdeme toto trošku předělat podle svého. Takže Schulz, Endrick, takže Endricka prohodíme se Schulzem a Schulze bych dal Schulze SOZ a no, Schulze bych já dal Sapka. No, Karabec, ten půjde napravo. No, lavička vypadá blbě. Trošku to tu upravím a ozvu se vám. Tak lidi, a jdeme na první zápas, takže automaticky to a jdem na to. Výrazně se těším. První zápas za Olympic Lyon. No, rád bych tady nechal animace, ale chci aspoň ten zápas tady stihnout, takže to přeskočíme. A jdeme na to. Endrick rozehrává, Pavel Schulz rovnou na nějakýho Nilese a Karabes rovnou se dostal do šance. Když tak lidi hrajou na profesionálovi a postupem času budeme zvyšovat obtížnost. Čím dál budeme lepší, tím víc se nám zvýší obtížnost. Tak. Ty vado, to je těsné. Baba. No, tak jestli nám dá gol Baba, tak bych měl skončit v tomto týmu, no. Tak. Běž do něj, hezky. Ale teď Endrick. Endrick běží. Ty vado. Těžké. Máme auty Karabec na Endricka. Endrick. Nádherná. No. Tak. A jdeme spáneček. Kdyby vás zajímalo lidi, jak se dělá spáneček v FC26, tak napište do komentářů a já udělám video na
To jak se dělají nějaké různé oslavy. Spáneček se dělá letos tak, jak se dělal minulý rok. Ty grdíčka, no a my si jdem pro výhru. A to vypadá nebezpečně, baba je vepředu. Ale teď Morton, nádhera, Karabec, Endrik. Hej, dobrý. To už vypadalo trošku pomalinku na žlutou kartu, co udělal Endrikovi. Karabec, Pavel Šulc a powershotu úplně vedle. No, to je v pličicích. Toto vypadá velice nebezpečně, ale Pavel Šulc zachraňuje. Já, baba. Pojď. Ježiš. Hezky. No, tak pokud teď neubráníme, tak to bude velice pod tlakem. A to je golman. Yes. A Šulc vypadá, že možná bude mít žlutou kartu. Ty vado, nádhera. To je brankář nejlepší a poločas. No, tak. Tohle bylo velice těsné. No, druhý poločas jsme nezačali úplně nejlíp. Golman. Ten, kdyby tady nebyl, tak už prohráváme asi 2-1. Pavel Šulc má žlutou kartu, to je špatný. Tak. Pojď. No, Karabec se střídá a my se jdeme podívat, jak to dopadne. Lidi, brutální šance teďkon tady je. Brutální šance. Pojď. Ježiši. Ty, všiml jsem se, že teď i na tom saku zezadu, tak místo toho, abych měl to logo zepředu, jak jsem si nastavil, tak ho mám zezadu, to je divný. No ale teď možná, že by. Pojď. Rychle běž. Hezky. A podívej, no škoda, nestihl to doběhnout. A teď kam to hodíš? Chyba. Hezky Mata, tak to je frajer. Ale teď chyba. Mata, to je frajer. Pro nás dneska už dvakrát zachránil. Kam to tenhle poslal? Jaj. Teď, ty vado. Malem nám dali gól. Jen tak to tam nedoskákalo. No. Uvidíme, co se bude dít dál. Počkat, ale teď Pavel Šulc najde Endrika a Endrik to musí prokličkovat. Nádhera. No jo. A Pavel Šulc to pokazil. Endrik měl zrovna neuvěřitelný dribbling. Kapitán. Tak, ten je tragik. Jaj, no. Tak to můžu být jedině rád, že to byla žlutá karta. Jedině rád. Ježiši, no. Ten ho zprasil. Tak, jdeme na to. Free kick. No, ještě že tak. A golman. Tento tady pro kličku. Co to bylo? Viděli jste to? Normálně golman je zraněný. Jestli ho zranili, tak mi to je celkem jedno. Stejně budu hledat nový golmana. Možná koupím Trubina, který dal nedávno proti Realu Madrid góla. Jestli jste to viděli. No, jdeme na to. Pavel Šulc běží. Stále běží. Jaj. Ale počkat. Čas se blíží mega moc ke konci. Ještě máme šanci. No, jakoby dá se říct, že už jsme vyhráli, ale
ještě můžou dát gól teďka. Musíme ubránit. Ubráníme. Tak co? Ne. Je to tam. Endrick to jen zakopne. Je to tam. Výhra. První zápas, první výhra. No. Ty, to je divný prostě logo zezadu. Tyjo, co to je za animaci? Tyjo. Mega hustý. No jo. První zápas fanoušky. S kterama slavíme. No. Yes. Tady ta hra. Ta má hrozně dobrý čísla. A mega dobré. Je. Mega mě baví, mega hezký grafiky a animace. Jo, teď si tady jen rozsvítím a tu máme trošku víc světla a vidíme. No, jo, s tím světlem je to takový trošku líp vidět všechno. Tak, takhle. No, dobrý. Jo, když tak ještě jsem vám nepředstavoval, tady mám svoji pop figurku, je to Crow. A potom z Temu, tak je tady takovýhle Spider-Man panáček. Jo a potom tady takhle prostě mám 2x web shootery. No a my jdeme, jen tady poklikám na pozápasovém rozhovoru a půjdeme se podívat, koho bychom koupili. Ty lidi, mám to přijmout 37 milionů za Malika Fofanu. 20 let. Ale já ho dám koupit mladé talenty, takže peníze se budou hodit, takže já to přijmu. No. Tak. Skauti do Anglie. Levise Skellyho bychom mohli koupit. A jinak nikdo moc nevypadá, že bych někoho chtěl koupit jinak. Úkoly scoutů, no tak. Jedlička. No, volný hráč. Tyjo. Golman, no, možná bychom mohli, jako když je to volný hráč, jo. A tady pošleme do Jižní Ameriky, třeba do Argentiny, třeba tam bude nový Messi. Teda co? No a e-maily nějaký tady odklikáme. Posuneme se o 1 den. A no jo, lidi, ta FIFA je fakt mega dobrá, vidíte ty animace? Já jsem tady prodal jednoho hráče, no, a teď nevím úplně, kdo to je, ale prostě jsem ho prodal za 1 milion něco. Byl mladý a u nás by si stejně moc nezahrál. Takže jsem mu trošku vylepšil kariéru, no. Carvajal do Paříže, jaj. Gomez Rodriguez, tak toho taky prodáme teda. A teď bychom měli my někoho koupit. No. Přestupy. Úplně nemáme moc peněz, když se podíváme, máme 22 milionů v rozpočtu teď. Ale já teď musím vyřešit spíš smlouvu s hráči. Tenhle, OK. Spíš jediný, kdo mě nejvíc tak zajímá v tohle týmu, kdo je tu na hostování. Jo, Karabec, no. Mohli bychom ho koupit, ale tyjo, asi bych ho zatím úplně nekupoval, můžeme ho tady nechat dohrát, ale koho bych jsem chtěl koupit, to je Endrick, ale vypadá to, že úplně moc peněz nemáme, takže musíme vydržet, až budeme mít peníze. A nebo, ale víte co, zkusíme ho, anebo koupíme ho když tak potom, no. Spíš teď bych se podíval, koho bychom mohli koupit.
podívám se, že jsem nedávno zkoušel se vytvořit ve FIFA a možná tady budu v týmu Barcelona 60 rating. Nevím. Tak podíváme se spíš. Liga. Musíme dáme La Liga a Barcelona. Útočníci, to je nějaký divný, že tu jsou takhle málo útočníků. Vše. Joao Cancelo, jo. Takže Lamine Yamal, OK. Gerard Martin, Rafinha. Takže já tady v trenérské kariéře nejsem. To vypadá. Nevadí, Ale mohli bychom koupit nevím koho brát. Takže místo toho, aby jsme se tady přemýšleli, koho koupíme, tak jdeme koupit toho Endrika, zkusíme ho domluvit s Real Madrid. Nejsem si jistý, ale myslím si, že teď už tam není ani ve FIFA možná ještě, ale v realitě tak tam už není Xabi Alonso. A koho bych jim mohl nabídnout? Golman používáme jakoby, nevím jakýho křídelní hráč. Malik Fofana teď bude odcházet, ale moc hráčů nemá. Koho? Jo, takže já bych jim nabídl nejspíš Tolisa, anebo útočníci. Endrick má sice hodnotu, ale má malý rating taky, takže já bych jim nabídl Afonsa Moreira a ještě bych jim dal takových, budeme hodný, dáme jim k tomu 13 milionů. Jo, koukám, už tu je i ten nový trenér. Chtějí Pavla Šulce a 12 milionů. Šulce toho jim fakt nedám, ale tím pádem já jim dám požadovanou částku. Dáme jim 25 milionů. Pokusíme se. 24 milionů 16 provize z prodeje. Dáme 14. A i když 24 milionů. Tak to je ten problém, my nemáme tolik peněz. Teďkon tak. Já jim musím, když dám provize z prodeje a nabídnu jim nějakýho hráče tady. Tohohle hráče, který má 13 milionů. A přestupovou částku bychom jim dali, dejme tomu 19 nebo 18 milionů. Nějaký peníze by nám zbyly. A to zkusíme. Bez toho hráče. Končím jednání. Nemůžeme být v mínusu.
I když mohli jsme být v mínusu, no, protože nám brzo přestanou peníze, ale zatím tak Endrik vypadá to, že u nás úplně nezůstane. No, nemáme peníze prostě na Endrika. Další animace, to bohužel přeskočím. Teď máme peníze na jedno. No. Měl jsem posunout čas o tu hodinu a mohl bych koupit Endrika, ale sice úplně nekoupím teď Endrika, ale někoho jdu zkusit koupit a ozvu se vám. Pokud tě zajímá, koho koupím, tak určitě nezapomeň hodit like a klidně i ten odběr a napiš koment, chci další díl. Pokud to neuděláš, musíte dobít aspoň 2 lajky, abych natočil další díl a napište do komentářů klidně, koho bych měl koupit za hráče, protože já sám nevím a vaše zkušenosti s FIFou mi napište tady do komentáře a zatím čus.